Takže čusté lidi, dneska vás vítáme u dalšího videa a jsme na mém kanále. Dneska to budeme volat na čísla do psychiatrické nemocnice jako do Bohnic, potom jako první to budu volat já teda sama, nevím na kam. Potom já budu volat do pizzerie a Kája bude volat babičce, akorát, že nevím, takže asi babičce nebude volat, takže bohužel zavoláme potom ještě... Nemám to No tak bohužel babičce nemůže jít zavolat, protože to, ale tak můžeme potom ještě, tak spolu můžeme ještě někde na jedno číslo se mnou můžeš volat, takže první mi diktuj, počkej, jenom 412, jo, takže, no. 4, 1, 2. 4, co? 1, 2. Ne, 4, 39. Už 39, další, je to? 4, 3, Ne. 9. To už jsem to psala. 9, 9, 2 dvojky. No, a- 9. No, Jednička. a trojka. A jedno. Ne? Tady máme číslo. Já nevím proč, ale jdeme volat. Schválně, jestli bude... No, takže bohužel nic, ale musíme zjistit, kolik teda má Kaja. Počkej, takhle by to mělo být. 4... Ne, počkej. Takže hvězdička 140, hvězdička křížek. Nebo to bude... byl zadán neplatný kód nebo kód ve špatném formátu. Správný formát je XXX, enter code or to format je XXX, dobře, no takže lidi, bohužel. Takže ani jedna z nás asi nebudeme moc volat, ale Teď jo. příště, no jakože, ale však nemáš s tím kredit. Čum prostě, jo, takže zavoláme někam. Jo, takže zavoláme do těch bláznice, do psychiatrie, ty vole, jo. Takže to je 284. 284. Potom tam máme 016 a potom 111. Řekl jí prostě kredit a ona nevěří. Kaja. No jo, hvězdička, kámo, no, stačí, hele. No, sklapni. Takže, Sklapni. to prostě není ticho, Sklapněte. Dobrý. Takže lidi, až budeme mít někde nabitý kredit, tak tak to budeme dělat, protože nemáme vlastně ani jeden nabitý kredit, nechápu proč. Nemám dobitý. Takže vlastně, jo, zavoláme někdy jindy, až budeme mít dobitý kredit, třeba asi, až budeme chodit do školy někdy, takže by možná mě mamka někdy dobit kredit. No, ale to uvidíme. Ale nikdy neskoušejte toto. Jo, já vám jenom řeknu do té Bohnice, jestli budete chtít, tak to je 420, to je normální, ale potom je tam 284, 016, potom je tam 111, jo. Potom, když budete chtít udělat do pizzerie prank, tak tam je 737, 638, 225, 58, 2. a myslím, že to by mělo být všechno, má z těch čísel, no. A potom tam máme jenom
další, nevím proč, ale Google nám ukázal ještě 754 a 582. Takže tak a další, potom ještě neznámé číslo, tak to je 400. Zase plus 420, 412, 439, 993 a potom poslední číslo je jednička normálně. Takže tak my se s váma loučíme někdy, ale myslím, že byste do těch Bohnicích jinak neměli volat, jestli byste chtěli někdy, ale nikdy tam nevolejte. To vám radím, protože je to přece jenom ta nemocnice tam. Takže tak, my bychom to stejně asi nechtěli risknout tady u babičky, protože zatím přespáváme na tyto prázdniny zatím u babičky. A jinak chodíme k mamce většině, takže jo, každý den chodíme přes den jako k mamce a na hřiště, takže tak. Ale jinak mějte se hezky, jinak to nikdy neskušte a my vám fakt radíme, viď? Kaja má, ano, má naeleknují nechty, takže Kajo, stop. Má takový to outfit. No. A já mám tričko. Já se takhle lehnu. No, prostě celý. Koukejte, prostě mám jenom černý. Ještě pod tím má černý triko. Já mám tílko, triko, že jo, tílko, triko, protože dneska nebylo moc. A pak má legíny černý. A mám černý legíny. A to jsem dostala vlastně k Vánocům, tady ten rok, ne tady ten rok, ale rok 2024. Calvin Klein a to. Takže tak, a jsou to černý, takže ten můj desečný outfit, takže mám tílko, takže s trikem, mám tílko s trikem, jo, protože... Ještě skoupně to pořádně. Ne, nebudem to ukazovat ještě. Nevím, proč si vzala jinak tady to, protože jsem tady malovala jinak, co když, a potom když to rozevřu, co když jsem ztratila kamarády a já to nevím, jo, to bylo nějaký nesmysl, ale jakože reálně se tam něco psalo prostě, ale jo, samozřejmě mám kamarády, ale to je jedno. Pak je tady napsáno. No co když? To je co když? Ty vlogy. No, takže se s váma loučíme, bye bye.